přijde to vyhodnout. Ahoj, já se jmenuji Tina, jsem tady nová, úplně nový video a já bych chtěla, abyste mi dali aspoň 2 lajky, prosím. Prostě jsou to moje videa, na konci se vám ukážu a naučím vás 2 písničky na klavír. Možná ještě nejlepší pečoky. Pečoky vám ukážu na předtím. První tahle panda. Tenhle ten. A já bych byla ráda, kdyby se mi posílali balíčky. Bude to jenom Pampelišková 514, jmenuji se Teresa, Teresa Gergely a můžete mi posílat různý balíčky na tom. Tak jdeme na to. Teda podle toho, jak se vám bude líbit. Já vám určitě, musíme mi napsat do komentářů a já vám určitě taky pošlu dále nějaký balíček. Takže jdeme na to, já to taky. Jdeme tady klavíru. Na konci se vám ukážu. Jsme na tom klavíru, nebo u toho klavíru spíš, že jsme vezmu židli. Tady jsou klávesy. Tak a první písnička bude Štědrý večer nastal. Hraje se takto. Musíte jenom mačkat otce. Tak. A mačkáme jenom. Počkej, zapnu klavír. Tak. Zapíná se? Zapíná. Čulí. A už to jen tak jdeme. Jestli to slyšíte, počkat, ale to bylo o třetí klávesi A. Od druhého. Já vím, není to úplně naučený, že jo? Ale tak, tohle točím za 2 dny se Vánoce a tohle točím a doufám, že třeba z Vánocem dostanu i od Ježíška dárek, že budu mít like. Tak jdeme na to. Ale další jsou rolničky. Serou, tak to zaostřím Cčko. Na Cčku, na Ečku začneme hrát. O jeden to dám. Písničky a já moc doufám, že prostě chci ten like prostě, doufám a teda posílte mi balíčky na tenhle ten stav. Dejme a počkat. To je jedno, tak na pár. Ahoj lidi, já vítám u dnešního videa. To video je mé první video,
protože jsem se rozhodla natáčet na YouTube a protože jsem udělala několik skvělých YouTuberů, YouTuberek, tak třeba Lopaso Nutella, Lopaso Lucka 1 nebo Lopaso Nala a tak. A jsou to super youtubersky, anebo ještě Man, Gogo, Selassie, Falenka, Terry Blitzen. Potom se koukám ještě na hodně youtuberek, třeba to je jedno, na Shopaholic Nicole, a fakt je super, no, to. A to je fakt moje první video, doufám, že se tohle video vám bude líbit. No a budu natáčet nějaké lepasy sbírky, lepasy, kolik, jakože, kolik máme třeba. Ukážu vám mou sbírku prostě lepasy. A je to fakt moje první video, takže tak. A odhodím se až při mém druhém videu. A dnes je pátek. Nebo čtvrtek, pátek, ne, dneska je čtvrtek a zítra je pátek. A v sobotu je silvestr. No, tak doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli ano, nezapomeňte dát like, ne, prosím nějaký hezký koment, nebo like, nějaký. A chtěla bych, aby se na to fakt koukalo hodně lidí, protože bych fakt nechtěla být na YouTube a chtěla bych, abyste mi dávali like, já se asi rozbrečím, já jsem to je nadšená, fakt. Takže to s vámi loučí Lopaso Naty. Ahoj. A je mi 8. A ahoj. Čus, čus lidi. Já jsem Kaja a vítám vás u tohle mojeho jakoby prvního videa. Už jsem sice dvě videa vydal, ale ty jsou takové nudné, a ty se nedívejte. Jsem tady tak na zahradě. No a tohle bude moje začáteční video. Chtěl bych vám říct různé informace a tak. Mohli jste mě vidět i na videu od Jakuba Krajíčka, mojeho spolužáka. Teďka v době natáčení ho asi ještě nevydal. No, chtěl bych, aby tu vždycky byly hranice tak kolem 5 lajků. Jestli se to budu zvedat, tak budu samozřejmě moc rád. A natáčet budu různé takové vlogy, let's play nebudu natáčet. Jenom vlogy budu natáčet a videa budou vždycky dlouhé, tak minuta až 3 minuty. No, tohle by bylo z tohle videa všechno. A čus.